Epizóda 28 s Ľudskou Minážovou, keď svoj život ideš na výko. Dnes som bola na kave, dnes som bola na pošte, dnes som bola na foodu, na Kamennom námestí, ale dnes pôjdeme aj na výkon. A práve s Ľudskou Minážovou, ktorá prijala moje pozvanie a bola tu skoro 2 hodinky a strihli sme si dve časti, dva podcasty, nielen o jej živote, o športe, o crossfite, o vzťahoch, ale aj o tej tenistej stránke, o ktorej až tak moc ľudia nehovoria. A aj ona sama bola prekvapená, že ako deep sme sa o tom bavili a že naozaj nikdy predtým o tom až takto nehovorila. Takže verím, že sa vám aj prvá časť, aj druhá časť bude páčiť. Ľudská je naozaj inšpiratívny, strašne príjemný človek a hlavne krásna žena. No a keď už sme pri tej kráse, tak som veľmi rada, že vám môžem predstaviť novinku a novú skvelú firmu, ktorá sa rozhodla podporiť Buca Talks, a to je Sagrada Natura, spoločnosť, ktorá vyrába bio produkty. A to už keď Bucková hovorí o kozmetike, tak to už je čo povedať, pretože tí, ktorí ma poznajú, vedia, že ja si tieto veci moc nejdem, alebo som si nešla, pretože ja mám naozaj 3 malovatka, jednu ceruzku, jednu špirálu a potom mám odličovacie tamponiky a nejakú vodičku z DM-ky. No a keďže ste mi zakázali hovoriť o tom, že aká som stará, aké mám vrásky, tak som začala konať. Som odhodila všetky výhovorky a konám. To znamená, používam naozaj mesiac už poctivo od Sagrady Natury ich arganový olej 100%, ktorý dovážajú priamo z Maroka. No a musím povedať, že samozrejme kavalier, keď sa ráno, keď sa vedľa mňa zobudí, tak normálne, že láska, no ja ťa nespoznávam. Ale nie, srandujem. Myslím si, že aj on si trošku z toho mi tam one uchlipáva, pretože je nejaký moc pekný. Ale naozaj ja mám veľmi suchú pleť a ten arganový olej brutálne vsiakne, brutálne hydratuje tú pokožku a naozaj si ho dávam takto na tie vrásky, že bože, help me. Takže verím, že mi to pomáha. No a moja taká najlepšia spätná väzba je samozrejme moja babička, ktorá sa s tým nekašľa a vždy mi povie, že Maťka, ty si nejako pribrala, alebo ty si nejako zvráska veľa, no a teraz je nejako ticho dlho. Takže som veľmi rada, že uvidíme, že či naozaj potvrdím to, že 30 je nových 20. Každopádne, ak chcete krásne spolu so mnou, tak len skočte na ich e-shop sagrada-natura.sk alebo pre českých sagrada-natura.cz. No a keď si naťukáte zľavový kód BucaTalks alebo pre českých bratov a sestry BucaTalks.cz, tak máte 15% zľavu na produkty. Takže ja odporúčam zatiaľ arganový olej, pretože ten ja používam. Cítim sa fresh ako Evelyn. No a verím, že sa budete cítiť fresh a rovnako príjemne aj po tomto rozhovore s Ľudskou. Verím, že sa vám to bude páčiť a že vás nabije rovnako energiou a takým úsmevom ako mňa. Pretože žena je najviac krásna kedy? Keď sa usmieva. Enjoy. Vítam vás opäť v BucaTalks, som šťastná, že ste sa opäť naladili na túto vlnu, môžem povedať, že vlnu sarkazmu a hlavne reálnych informácií a ľubozvučnej slovenčiny, pretože hovoríme veľmi zrozumiteľne a poctivo. No a ja musím povedať, že moji hostia posledné mesiace sú fakt brutálni a aj dneska u mňa sedí človek, vďaka ktorému dneska nielenže pôjdem na foodu, alebo pôjdem na kávu, ale pôjdem aj na výkon. A na základe tohto asi viete, o koho sa jedná. Oproti mne sedí krásna Ľudská Minážová. Ľuci, čau. Ahoj, ahoj všichni. No čo hovoríš na to intro? To som si práve vymyslela. Ale tak super. Snažila som sa to nejako že zhrnúť. A ty si došla teraz do Bratislavy na aute. To má aký výkon? Moje auto. Moc veľký výkon náš, ho uvidíš. Tak. Áno, čo to je nejaká ona? To ja mu říkám koblížek. Koblížek. Už mu tak říkají všichni kolem mňa. Je taký malý prdítko. No. Okay. Čiže to je nejaké ružovúčke? Nejaká... Ne. Ne, je stříbrné a fakt maličké. Ale tak došla si šťastne, išla si podľa predpisov, asi tu u mňa v štúdiu v Bratislave, takže ja som veľmi happy. No a musím povedať, že v tvojom hektickom živote, že si našla čas, je sranda, že si ešte došla aj do iného mesta. A musím povedať, že dneska sa budú diať veci, pretože príde ďalšia persona z Instagramu, nebudeme ešte hovoriť kto, a budú sa diať veci. Každopádne, keď už som spomenula ten Instagram, tak to je asi také to tvoje nejaké najsilnejšie gro, čo aj ty vnímaš, že to je tá platforma, kde ty, nehovorím, že si queen toho, ale že tam pôsobíš a užívaš si to. Jo, tak tam sa cítim asi nejlíp. Mm-hmm. Cítím, že tam mám největší nějaký vliv na lidi a
na tom Instagramu, neviem, mi to také prirodzené. Máš to aj ty, takže sa, ja, možno je to divné, ale ja sa teším ráno, že si to otvorím, že to není akože, že si scrollujem fotky, ale teším sa proste na tú komunitu, že... Jo. Že proste ráno, nový deň, čaute ľudia a ideme spolu. Mm-hmm. Máš to aj ty, tak? Jo, mne vždycky baví ráno kontrolovať správy. Mm-hmm. Jednoduše, protože, nebo ráno, ja nechodím na Instagram hnedka ráno. Ja až tak třeba po půl hodině, 40 minutách, až to se probudím. Ale líbí se mi, protože já chodím spát hodně brzo, a líbí se mi ráno kolikrát, když potom otevřu ty zprávy, že mi to tak nastartuje do toho nového dne, protože tam většinou si něco nastřádá za ten večer. A je to hezký začátek na většinou. Mm-hmm. A dobré, máš to nějako v rámci svojho psychického zdravia rozdelené, že naozaj ty správy pozeraš len ráno, večer, alebo... Ne, jako, že bych to nějak úplně striktně řešila, to asi ne. Mm-hmm. Ale spíš nechci hnedka ráno začínat ten den se telefonem v ruce. Já jsem ráda, jako, že tak ráno se rozhlídnu, podívám se z okna a udělám si, co potřebuju, koupelnu a tak dál. A potom až asi začínám s tím Instagramem. Počas dňa si stále online? A... Asi záleží podle toho, co daný den dělám. Když jsem v práci, tak to kontroluji celkem pravidelně. Šéf by to asi nerad slyšel. Tak šéf, nepočúvaj. Ale když třeba mám tréninky nebo Instagram, tak se stane, že prostě x hodin na to nesáhnu na ten telefon a potom se to docela nastrádá, no, abych řekla pravdu. Čiže berieš to... ako relax, alebo berieš to aj ako proste časť tvojej práce, ktorú si nemôžeš dovoliť úplne vynechať napríklad. Neviem, ja mám hrozne rada tú komunitu, ja mám rada tie lidi na tom Instagramu, ktorý tam mám, pretože ja teda musím zaťukať. Na drevo trísku, ako povedala Adela. Áno, zaťukám na drevo trísku. Že kolem mne sa na Instagramu zhromáždili strašne fajn lidi, strašne pozitívni, usmievaví lidi a tak celkově já to cítím, tam tu platformu a i tu komunikaci, takže já to neberu jako nějakou povinnost nebo něco, já tam chci, protože hodně často mi to i něco dává vlastně. Ok, ale treba povedať, že nebolo to vždy tak, já jsem se, samozřejmě jsem si robila research, protože jsme tu profesionál. Research, jak to bude po slovensky? Průzkum? Prieskum som robila, a, takže som si ťa preklepla a v roku 2017 si mala približne 12 000 followerov, myslím. Mm-hmm. Teraz máš double bed a viac. Mm-hmm. Takže ako vnímaš ty toto tvoje pôsobenie na tom Instagrame, že do pekla? Jako upřímně, jak to takhle řekneš, tak já vlastně ani nevím, jak se to všechno stalo. To se tak prostě všecko nakupilo a možná jsem byla ve správnou chvíli na správném místě a já si asi ani neuvědomuji, kolik lidí vlastně mě sleduje, kolikrát. Že já pořád, mně přijde, dělám to stejný a dělám to, co je mi přirozený, vlastně tak nějak tam prezentuju svůj život, svoje myšlenky a to, že to lidi zajímá a že třeba to někomu pomáhá, někoho to motivuje, inspiruje, tak to asi nalákalo víc a víc lidí a jako já si to strašně cením, ale je pro mě strašně těžký si vlastně uvědomit, kolik lidí to je. Jako... Jo, 30 tisíc máš tady nějakou? 31 dneska dokonce, už jsem ráno koukala. No víš, keď si to zobereš, že by si jich reálně postavila na nějaký štadion, tak to je jakože sorry Nicki Minaj, která ani nevystupí. Ale prostě zavolajte Lucku Minažovu, ta určitě vystupí a máš plný štadion. Takže jako oplatí se, najdete ho na Instagrame, Lucka Minažová. No ale teda dobré. Jasné, si persona, Instagram, všetko sa, väčšina sa točí okolo toho, ale mňa viac zaujímaš ty proste ako osoba, ktorá, aká je napríklad, keby ten Instagram nebol. Vieš, že si doma, predstav si, že sa zruší Instagram a teraz čo? No. Aká je Lucka Minažová? Ja ako musím říct, že mne by bylo všetko asi pořád úplne stejný. Že možná to působí tak, že jako hodně žiju tím Instagramem a hodně tam jsem, ale co je třeba říct, já Instagram beru... Já jsem špatný konzument Instagramu. Já na Instagramu málo času trávím tím, že bych konzumovala ten obsah. Mm-hmm. Že já sleduju pár lidí, jako reálně, jenom u pár lidí se dívám na stories a většinou jsou to lidi, který znám osobně. Že já moc nesleduju lidi, který neznám a v rámci třeba jejich příspěvků opravdu já sledu pár příspěvků jenom denně. Takže to, že bych netrávila čas na Instagramu, u mě by to nebyla velká změna, že já jsem tam spíš ten, kdo přispívá a ukazuje ten svůj život. A já bych ten život dál žila, i kdyby Instagram nebyl asi vlastně úplně stejně. Možná bych neměla nějaké spolupráce, něco takového, ale reálně obsah mých dní, pevně věřím, vím, že by byl pořád úplně stejný. Trénink, práce, klienti,
Mne by sa vlastne nič nezmenilo. To si zaujímavé povedala, že si zlý konzument. To je, lebo ja to mám podobne, že mám tam naozaj vyselektované. Mm-hmm. Viacej času trávim tým tvorbou toho kontentu. Mm-hmm. Presne tak. A nehovorím, že toto je jediná cesta. Samozrejme, niektorí ľudia to tak nemajú. Ale myslím si, že je dobré, že si to uvedomuješ, že vlastne to je to, na čo sa ty sústreduješ a tým vlastne nestracaš čas zároveň. Takže mega, mega. No a ty si povedala, že práca a tréningy. To mm-hmm. znamená, že ty si vlastne taká šedá eminencia nejakého marketingového, nejakej firmy? Ja vlastne pracuji na púl úvazku v jednej firme, kde spravujú sociálne sítie, mám na starosti marketing. Mm-hmm. To mám na 2 dny v týdnu a zbytek týdne, ježiši. Trávim. Week. This is international podcast, zbytek, you know? Zbytek week. Weeku. Trávim potom tím ostatním tvorbou obsahu a klientama a tak dál. A treba povedať, že ty tým pádom robíš taký technickejší marketing. Lebo ja sa napríklad stretávam s tým, že ja som copywriter in my real life, v mojom reálnom živote. A strašne veľa ľudí, aj toho dopytu, aj tých klientov si mýli. Ja som proste copywriter, ktorý tvorí. To znamená, ja píšem články. A neviem mi vysvetliť, že marketing nie je taká komplexná vec, že jeden človek vie všetko, ale delí sa to aj na technický marketing a ja proste nerobím kampane, alebo neviem robiť s číslami a tak ďalej. Čiže ty si skôr toto, že ty nastavuješ na Facebooku aj tie boosty a tieto, alebo riešiš len to? Ja som, abych řekla pravdu, kreativec víc. Bo ja som spíš kreativec, ale díky mé minulé práci, kde ja som vlastne dostala na starosti celý marketing, což už potom bylo oddelení, tak som měla docela povinnosť mít přehled o všem. A vlastne díky té práci jsem se naučila právě ty kampaně Facebook, Instagram, musela jsem začít rozumět Google a tady těm věcem i mnohem víc, které jsou na nějaké základě nějakých jako čísel a tak dál. Takže v té době mi to vadilo, že to musím dělat a že to musím všechno učit. Teď jsem za to strašně ráda, protože to využiju ať už do nové práce, tak i třeba právě do vlastního nějakého biznesu, nebo jak to nazvat. Mám větší přehled, takže zvládnu jak nastavit kampaně, tak vytvořit nějakou kreativu. Uh-huh. Takže ty si vlastne ten komplexný človek, ktorý u mňa nenašli, lebo ja som sa zatiaľ a ja som povedala, že nie, ja nerobím s číslami, ja to neviem, ale samozrejme chápem, že to je asi potrebné, ale zase ja si viem nájsť ľudí na to, ktorí by s tým pomohli, vieš, takže ja som zase tak manažéri z trochu, ale tak good, potom sa môžeme dohodnúť, keď vypnem toto, že by sme niečo vymysleli, lebo v tomto som fakt zlá, ale je dobré samozrejme mať prehľad a byť takým akože komplexným marketiákom, keď to tak môžem povedať. No ale prichádzame k tej téme, ktorá je mnohými milovaná a mnohými nenávidená a to je crossfit. Poďme rozobrať aspoň trošku ten crossfit, lebo ja to berem, ja ti poviem, jak ja to berem. Že mne sa to strašne páči, ja strašne sledujem všetky games, strašne si predstavujem, že ja som jedna z tých dotyriek. Ale na druhej strane, áno, dávajú mi ľudia aj také, že to nie je pre všetkých, veľmi sa tam môže zraniť, nemôže tam prísť úplný nováčik, ktorý nemá základné pohybové blablabla. Tak jak je to? Je to strašne kontroverzní téma, ale ja musím říct, že to, jak je to vnímaný nějak ve společnosti, je strašne práve ovlivněný těmi games a tady těmi věcmi. Že crossfit je sport, který dle mého názoru je naprosto pro všechny. Může tam mít člověk, který nikdy nic nedělal, protože je to sport, ve kterým se dá všechno jednoduše přizpůsobit k tomu, aby to zvládl každý. Prostě nemusíš jít hnedka 60 kilo, 100 kilo na deadlift. Můžeš jít s osou, my učíme lidi věci s dřívkem úplně prázdným a tak dál. A ono i s tím se dá člověk docela do těla. A to, že je tam hodně zranění, je to opět udělané tím, že crossfit začal tím, že se začali ukazovat ti, co jsou nahoře, ti vrcholoví sportovci. A ve kterým sportu, když je někdo vrcholový sportovec, tak nečelí hromadě zranění a každý sport, který je na vrcholové úrovni, je náročný. Jenom crossfit byl tak hrozně už od začátku víš, co chci říct. Ano. A vy viete, čo chce ľudská říct. Ano, a vy taky víte, co chci říct. A jednoduše bylo od začátku ukazována ta vrcholová sféra, kde to zranění jednoduše jsou. Jednoduše crossfit si nemyslím, že oproti jiným sportům je sport, ve kterým by bylo mnohem víc zranění. Jenom skrz to, že jsou ukazováni ti vrcholoví sportovci. Dobre, potom je tam ještě názor, to mi například aj Kavalier hovorí, že
tie cviky vlastne nie, že nie sú predvádzané správne, ale že ten človek by sa mal naučiť najprv základ, napríklad nejaký niekde inde, ale kľudne môže chodiť aj do tej crossfitovej toho gymu, ale že to už sú zase tie kippingy, alebo jak je to, že tebe keď príde nejaký úplne nový človek, alebo dajme príklad, že 50-ročnú, napríklad moja mama by prišla, tak by si ju tiež prijala s tým, že tak teta, teda pani, dáma, sorry mami, že poďte sem, tuto máte tyčku a ideme sa učiť napríklad, že základný drep. Tak? Áno, samozrejme. To je taký určite veľký problém, ktorý si práve myslím, že možná bude i souviset hodně s těmi zraněními a tak dál. Že lidi, co přijdou do CrossFit gymu, právě znají z televize ty dotyrky a všechny tady tyhle. A hnedka chcou, oni chcou za měsíc už vyset na té hrazdě a házet tam ty kipované zhyby a tak dál. A to jsou prostě lidi, kteří by měli pochopit, nebo kterým já se snažím vysvětlit to, že člověk by měl vždycky začít od té striktní síly, od toho vybudovat si ten základ, vybudovat si pevný core, vybudovat si právě upper body, mít techniku, správný dýchání u dřepu a tohle to všechno, což prostě není sexy, o to nevypadá hezky na Instagramu, ale chce to hodně práce, aby se člověk vlastně vůbec mohl pustit do těch věcí, které jsou potom kipované a tak dál. A tady musím říct i to, že já v tomto vidím velký problém i celkově v CrossFit gymech. Neříkám, že ve všech, ale v hromadě z nich, kde i ty lekce jsou vedeny tímto směrem, kde jednoduše ty lidi přijdou a rychle se to pojď naučit a rychle pojď a už ať jdeš do normálních jako CrossFit pokročilých a pojď, tady teďka máš dělat 50 zhybů a ty lidi jsou k tomu jednoduše vedení často v tom sportu. Hej, čiže rovno například skočí do toho bodka, hej, že je v tom viacero cvikov, workout of the day, to znamená. Ježiš, ja to neviem preložiť do slovenčiny. Tak cvik dňa? Workout proste. Workout proste, chápete. Takže toto, a ja som absolvovala, musím povedať, že ja mám tiež o nejaký on-ramp kurz, pretože mňa to bavilo, hej, že bol to iný typ pohybu a prečo nie, a tiež som chcela proste vedieť všetko a byť proste úžasný stroj. Ale hovorím, že tie vodka ma rozsekávali, že ja som to tam videla, že bol ma spodný chrbát, hej, tam nevedela som dobre tie burpees robiť. Jasne. To znamená, že jasné, že som išla zle. A tým, že je tam aj veľa ľudí a tých trénerov je menej, tak chápem, že ten tréner nemôže vidieť každého, čo je asi ďalšia vec. Ale čo by bolo také, keby, že máš povedať nejaké tri veci, na čo sa zamerať úplne, že nováčik, ktorý chce začať s crossfitom. Napríklad moja mama. Na co si zamierovať? Core. Dýchání, to nevím, jestli jde dát jako do jednoho, ale to je úplně základ u všeho. Jako než člověk vezme do ruky jakoukoliv osu nebo něco, tak by tohle to měl umět. A mobilita samozřejmě, protože chceme dělat dřep a nemůžeme se tam u toho hrbit a krčit. A trpělivost. Určitě trpělivost, protože to všechno chce strašně moc času a nemůžeme být, každý chce být dneska nejlepší a v tom crossfitu je to, mně to přijde ještě tisíckrát víc než, jako kde jinde a je to i tou komunitou, která tě neustále pušuje, neustále tě tlačí, abys byl lepší a pojď a rychle ještě další opakování a celý ten sport je takový hodně jako všechno, co nejdřív a každý může. Ale to sú podľa mňa tri veci, na ktorých by človek mal primárne mysleť. To si možno pekne povedala a na to by možno mali mysleť aj v hociakom športe. Že či si aj v normálnom gyme, alebo proste robíš iné nejaké aj veci, je vytrvalostné, to je jedno, tak toto sú naozaj také tri, také gra, ktoré by mali ľudia robiť. Ale mne sa páči tá komunita toho crossfitu, musím povedať, že to mne také chýba, že keď niekedy dojdem do gymu, tak tam normálne na mňa zazerajú, že zase bere tú lavičku a zostaví drepovať na pol hodinu. Že ten crossfit naozaj, že tam sa spájajú takí tí ľudia a navzájom sa podporujú a toto mi tak chýba, takže toto je v tom takéto plus. A ty robíš koľký rok crossfit? Keďže máš tých 21. Z začiatku. Som ešte nezačala v tom živote. Ne, teďka vždycky je těžký to počítat. Z začátku to bylo lehký, to bylo rok, dva. A teďka v červnu to budou 4 roky, co jsem vlastně byla na své první crossfit lekci. A je, dobré, ty si ale, dobré, tak to. Keďže som si robila ten research, aby som vám vlastně ukázala tú chronológiu športovú Lucky Minážovej. Prvé bylo Miss Aerobic. První byl aerobik, určitě. Aerobik. Jo, celkově. Hej. Jako sport.
Akože ale dělala, fakt, že si ho robila... Jo, od 6 let jsem dělala aerobik z začátku jenom jakoby komerční, kde jsme prostě měli nějakou sestavu tématickou a bylo to takové jako tancování lomeno aerobik a potom jsem přišla vlastně na step aerobik, když už člověk má step a jeli jsme prostě týmy po 6, po 8, měli jsme sestavy, to s tím jsme vlastně jezdili na mistrovství republiky a tak dál. A potom jsme přišli na sportovní aerobik, to už si víš, takový ty trikotky a prostě rozsahy, skoky, už trochu gymnastika to byla a tak dál, takže tam jsem vlastně ten dělala asi do 18 let a pak 4 roky jsem ještě trénovala, že jsem jako byla trenér, vedla jsem děti vlastně ve věku 8 až 12 let. No tak akože mne sa to páči, ja som si pozerala tie trikoty, či ako sa to volá, ako zaujímavé, veľmi také fashion, by som povedala. Dobre, a čo bolo to, že si si povedala, no tak teraz idem robiť crossfit, lebo... Tam to bylo asi tak nějak všechno, jedno šlo v ruku v ruce s druhým a bylo toho víc, že já jsem tak nějak už nesportovala ten aerobik aktivně, už jenom pasivně jsem trénovala a asi mě chybělo to závodění, chybělo mi to něco, protože já jsem byla zvyklá od malička, to v tom, co jsem dělala, tak jsem závodila. A v té době vlastně, kdy já jsem tak nějak necvičila nic moc, že občas jsem si šla zaběhat nebo něco, byla jsem taková, já nechci říct ztracená, ale vlastně možná aj trošku, jo. A v té době já jsem bojovala vlastně i s poruchou příjmu potravy, takže to bylo... Jednoduše nebyla jsem asi na tom nejlepším místě, ale potom já jsem v té době jezdila do Ameriky na work and travel programy. Jezdila jsem 2 roky po sobě, jsem tam byla. A když jsem se vracela 2. rok, tak já jsem tam v té době měla přítele a ten mě tam vzal vlastně na crossfit, protože byl crossfiták. A tam už na první lekci jsem věděla, že to je to ono, to je to ono, co mě chybělo a kde teďka jsem se jako tak znovu našla a kde se chci dál posouvat. A vlastně já jsem taky v té době cvičila doma takový ty programy. Já jsem na videokazetě? Podle videokazety? No. Jillian Michaels, to už musíš znát, čtyřdenní program a tak. Tak na tom jsem začínala vlastně tam od nového roku, tak jsem jako chtěla zhubnout, vlastně dělala jsem se na paleo, v té době jsem objevila paleo, takže jsem se dala na paleo, pak jsem cvičila podle Kylie Itzines, což byly takový ty cvičební programy, že jsi měla obrázky, co máš dělat, tak na tom jsem zhubla asi 12 kilo, teda samozřejmě i díky tomu paleu. A potom asi půl roku na to, co jsem tohle trošku začala, tak jsem odjela do Ameriky 2. rok a tam jsem narazila na crossfit. To se hovorí, že nie za všetkým hladá ženu, ale za všetkým hladá je muža. Prostě to je tak. Prostě jsme tým ovplyvňovaní, ale tak každopádně priviedol ťa k něčemu. Tohle to beru jako velký bonus celého našeho vztahu. No vidíš, vždy si treba brát to. Najlepšie z toho, hej, spomínaj dobrom. Ale teda, dobre, crossfit sa stal súčasťou tvojho života, ale ja som si samozrejme našla, neviem, že či to je aktuálne, že ty si tiež v tom spieračskom stále oddiele. A čo tie tvoje úspechy? Ako je to? Ja som si pozerala, aj mám tu niekde nejakú tabulku otvorenú, že koľko si ty výone vydvíhala, tak som si to tam len tak pozerala, že OK. To znamená, že majstrovstva Čech na mistrovství České republiky ve spírání jsem se účastnila už 3x vlastně, ty od strašně letí. Já jsem taky byla vždycky taková, jako takový silovější typ, nebo takhle kondičněji silový typ oproti třeba gymnastice a tak dále, to mě nikdy moc nešlo. A vlastně, když jsem začala s crossfitem, tak mě ta činka bavila a když jsem se potom vrátila zpátky do Čech, tak jsem si zjišťovala, že hodně spírání je součástí crossfitu. A tak jsem se začala zjišťovat, jak to tady vlastně v Česku funguje s tím spíráním, jestli když už závodím v tom crossfitu, jestli bych třeba nemohla i ve spírání. A kontaktovala jsem vlastně spíračský oddíl a začala jsem spírat a byla jsem na republice, no, 3x. A dobrá, teraz, jakoby, že chcem jít do toho spíračského oddílu, alebo teda najdem si na Slovensku, tak já tam musím dokázat vlastně dvíhat nějaké váhy, aby oni má, alebo jak se musím kvalifikovat, alebo jak to probíhá? No, do toho oddílu obvykle asi vezmou úplně každýho, protože často trenéři tam učí a tak dále, když vidí někoho třeba nadějného, tak není problém, aby se kdokoliv stal členem, ale potom už na ty závody asi už je třeba mít nějaký výsledky, aby vůbec do toho družstva třeba tě trenér vzal, nebo právě, aby se vůbec člověk nominoval na mistrovství republiky.
A v čom spočíval ten tvoj, daj taký pík toho tréningového, aj objemu, aj celkovo, pred tými majstrovstvami napríklad, že ako to vyzeralo? No, ten první rok, co jsem byla na mistrovství republiky, jsem to vlastně vůbec nějak neřešila. Já jsem trénovala normálně crossfit, chodila jsem na lekce a tak jsem si mezi jeden víkend jsem si dala na mistrovství republiky, v té době jsem ještě byla junior, takže tam nebyla taková konkurence. Skončila jsem vlastně na druhém místě. Ale v juniorské kategorii, v ženách jsem byla asi čtvrtá nebo pátá, ještě ve své váhové kategorii, takže to nebyly žádný úplně nějaký největší úspěchy. A loni jsem to vlastně už vzala celkem zpovědně. Přestala jsem dělat crossfit, protože samozřejmě, pokud člověk chce rozvíjet sílu, tak úplně pro tu regeneraci a tak dál není ideální, aby se mezi tím ničil nějakýma vodkama a tak dál. Počula takže... vodkama, jakože ne vodkou jako alkoholem, ale vodkama. Workout of the day. Ani vodkama, ani vodkama. Ani vodkama. Prepáč, tak dám souka moderátora. Asi na nějakého půl roku jsem víceméně začala jenom spírat, no a je to spírání je hodně technický. Tam člověk může mít cíli kolik celá, dokud neumí tu techniku, tak stejně nezvedne víc a víc. Takže jsem samozřejmě hodně dřepovala, jela jsem nějaký mrtvý tahy, ale strašně moc doplňků, core, samozřejmě, jak by střed těla. A pak doplňky ke spírání na zrychlení dynamičnosti, rychlosti, té techniky samotné. To čo na jeden příklad, čo je to? Třeba snatch balance. Dobré. Což je cvik, kdy vlastně má člověk osu za krkem, jakoby na zádech, ale drží osu na široko a rychle pod ní spadne jakoby do OHSka, aby se naučil padat, když jede potom trh, snatch, a musí pod to rychle spadnout pod tu váhu, tak aby se naučil tam mít tu stabilitu a tu rychlost. Mňa napadla taká otázka, že keď nie som že ani silový typ, ani vytrvalostný typ, ani vlastne nič mi moc nejde, tak kam sa mám zaradiť? Akože... Chceš práve ten presne ten typ na crossfit, si myslím. Áno, že ja som myslím si, že taký typ, že do štúdia, že ja celkom viem rozprávať a možno pri tom aj ostanem, lebo ja sa napríklad tiež užívam gym a tak, ale proste nikdy, vždy sa dostanem po nejaký level. A je to proste stále taký ten, že neviem nájsť niečo také, že v čom by som bola dobrá, alebo silná nie som, rýchla nie som, ale tak uvidíme časom, že možno naozaj treba k tomu nejakú správnu techniku a možno nejakého trénera špecifického a nejakú súťaž, že si poviem, že idem teraz do tohoto. Takže majstrovstva Čiech, druhé miesto. Aké boli tvoje bezprostredné pocity v tomto? Docela zajímavé, abych řekla pravdu, protože já jsem vlastně na to poslední mistrovství jela víceméně bez očekávání. Když jsem se na něho docela dost připravovala, tak v té době, nebo pořád, já jsem v kategorii s holkama, který jsou v reprezentaci, který jezdí na mistrovství Evropy a tak dále, protože já jsem v té asi nejnabitější váhové kategorii, kolem těch 69 kilo se točí nejvíc, asi nejvíc spěraček. A, tak 63, 69 asi cca. A já jsem vlastně se rozhodla loni, že nebudu zhazovat poprvé nic moc na nějaký závody a šla jsem do vyšší váhové kategorie, když jsem viděla, že tam bude i tak velká konkurence, ale chtěla jsem si spíš zkusit, jaký to je závodit, když je člověk prostě najezený a plnej síly, protože stávat před tou soutěží není vždycky samozřejmě úplně optimální v rámci síly. Že jsi vlastně šla z toho spodného konce, že teraz... No, takže si se vlastně dostala do vyšší kategorie. Ano, takže jsem šla vlastně do kategorie trava do 75 kilo, i když já jsem vážila teda nějakých 69,3. Na závodech jsem potom to ještě dojedla na nějakých 70, ale šla jsem výš a šla jsem tam jenom z toho důvodu, abych já si zlepšila svoje maximálky a bez nějakého očekávání na umístění, ale všecko se běhlo tak nějak velice zajímavě, že myslím, jedna slečna přišla do nižší váhové kategorie na poslední chvíli a jedna slečna, která ještě taky zvedala víc než já, tak nedala ani jednou vlastně trh, což znamená, že člověk vypadne, když nedá třikrát vlastně trh, tak vypadne ze soutěže. Takže jsem se umístila na druhém místě. Tak všechno se to nějak umístí. Plus se mi to samozřejmě teda ještě povedlo, ty moje pokusy. Kolko si tam dala? Pamatáš si to? Já jsem dala, jestli 65, 67, jedno z toho na trh a 86 na nadhoz. Šla jsem teda i 90, to jsem přemístila, ale už jsem to nevyrazila. To jsem to mělo hodně líto, do teďka mi to líto. Toto se ještě pobavím, lebo to má zaujíma, že ta... taký ten pocit, že ty vieš, čo s tým robiť, ak to nedáš. Ty to hádžeš pred seba, za seba, alebo to si tiež trénuješ, že čo sa stane fail training? Jako
Těch failů v tom tréninku je tolik, že to už asi ani není o tom tréninku, ale o nějakým zvyku, že to člověk prostě hodí mm-hmm. přes sebe. Mm-hmm. Jakoby stane se samozřejmě hlavně u toho trhu, že to hodí člověk i za sebe a uskočí, mm-hmm. ale u nadhozu se nestává často, že by to člověk házel mm-hmm. za sebe, spíš prostě před sebe, protože člověk vytlačí a tak to rovnou zahodí. No. Dobre, a teraz sa budeš venovať tomuto, alebo stále sa tomu venuješ, alebo máš nejaký balans medzi crossfitom, týmto a tak? Yeah. Jo, myslím si, že mám balans, protože já přece jenom jsem maličko zvláštní člověk a já mám třeba ráda angličáky a takové věci. Jako ráda běhám, mm-hmm. mám ráda angličáky, švihadlo, takové věci, kterých se spotím a mě to hrozně v tom spírání chybí, Bože, nebo chybělo. Takže jednoduše jsem po tom, co jsem vlastně odjela mistrovství republiky, tak následně týden na to se konal kemp vlastně s Red Bullem, jsme byli tady na Slovensku a tréninkový kemp crossfitový, kam jsem byla pozvaná. A tam jsem, když jsem znovu zkusila se ten workout po nějaké době a tak dále, tak si říkám, nope, já od toho to prostě neodcházím, to je moje láska, takže vlastně hnedka týden po tom spírání jsem opět se vrátila k nějakému asi balanci mezi spíračským a crossfitovým tréninkem. A dá se to sklbit? Úplně si myslím, že v pohodě. Jako vím a sama jsem si musela v sobě přiznat, že nikdy nebudu nejlepší spěračka, nebo tady v Česku ani nikdy dál. Ani kdyby, že tomu věnuješ, že 110%? Víš, že teraz všetko a pojedeš fokus len na toto. Je to možný, že jo, ale stejně si myslím, že pořád jsou tam venku holky a vždycky budou, který budou lepší než já. A tak nějak jsem se s tím musela smířit. Samozřejmě jsem tak vždycky neměla v hlavě. Já jsem si vždycky myslela, že i v crossfitu můžu být nejlepší, ale v spírání můžu být nejlepší. A zrušili mi ideály teda, že moja, prečo si myslíš, že oni môžu trikrát za deň trénovať, ako majú regeneráciu, a že nie. Úplne stejne. Mi, že nie. Marti, no. Úplne stejne umřela i moje naivita. Fakt? Úplne stejne. Ja som taky měla za to, že na to mám. A pak mi pár lidí řeklo, že že nope. My si to tu hovoríme medzi riadkami, verím, že tomu rozumiete aj vy. A my s ľudskou neberieme žiadne výživové doplnky, tak by som to povedala. Ani nebudeme, takže preto asi v tomto nebudeme úplne top. Každopádne dá sa to robiť veľmi pekne aj amatérsky a veľmi šikovne, pretože ty si vyhrala aj nejakú crossfit. Přemýšlím. Súťaž. Jo, ale teda to už je dávno. Hej, to som si pozrela. V Itálii vlastne pred dvoma rokama. Sultan Warriors. V Itálii před dvoma rokama jsme byli na závodech a tam jsem se vlastně umístila na třetím místě, což byl, to považuji asi takový jako jeden z mých největších úspěchů crossfitových. No a teraz, jak začaly CrossFit Games, tak si robila open, alebo ako? To je taková smutná příhoda, ale já jsem se vlastně chystala letos na open, loni jsem open nejela, kvůli tomu jsem si připravovala ty spěračské závody, a letos už teda jsem trénovala poslední tři měsíce, fakt jsem tomu dávala hodně, i těm workoutům a hrazdě a všemu, začala mi to zase jít a zranila jsem se. Mm-hmm. Jakoby zánět zápěstí se u mě vyvinulo, vlastně to je celkem nedávné, ještě před týdnem jsem měla ortézu, takže bohužel jsem open musela letos odpískat, no, protože to chce odpočinek a zase pomalu začít zatěžovat. Mm-hmm. A čo si myslíš, že... No, přetížení. To... Určitě. Je to jako tréninkové přetížení v kombinaci s tím, že nesprávně zapojuju lopatku v nějakých jakoby, fázích, kdy mám osu nad hlavou a přebírá to potom to zápěstí. Uh-huh. Takže teďka momentálně s fyziem nebo s mojí fyzioterapeutkou na tom pracujeme a pevně věřím, že až to spravím, tak už se mi to nevrátí, no, to bolavé zápěstí. Uh-huh. To je také kolena, zápěstí a ramene, klby, to je naozaj, tam si skončil na určitou dobu. Zaklopáme opět na drevo, to je skvělé, verím, že se ti polepší a můžeš čoskoro trénovat. Či teraz nerobíš žádné aktivity? Ne, já trénuju, ale jedu spíš every day is leg day. Já dobré, já mám rameno day. Takže mám spíš jako teďka omezený tréninky maličko, protože nemůžu jednohy pětkrát týdně, takže jsem teďka chodila třikrát týdně cvičit, chodila jsem běhat a teďka už mám teda zase dovoleno postupně si zatěžovat, ať už nějakými mrtvými tahy a lehké spírání, zkoušet, co ta ruka zvládne. Okay, no vlastně i soutěž jsem rušila, my jsme měli minulý týden první kolo ligy, kterou jsme mimo jiné teda loni vyhráli a letos jsem se bohužel první kola nezúčastnila kvůli tomu, tak to potom budu muset dohnat další kola. No a jak si to zvládala psychicky? Akože, to be honest, že buď úprimná. Abych byla naprosto upřímná, tak nevím, překvapivě až moc dobře. Jako před dvouma rokama já bych se z toho podle mě hroutila. Jako fakt, jo, že nemůžu cvičit a že nemůžu na ty závody a že nemůžu jít open. Ale já nevím, asi jak jsem asi nějak, jako člověk se nějak vyvinula, tak jsem si jednoduše řekla, jako je to tak, jak to je a ty nemůžeš udělat nic jiného s tím, než že půjdeš za fyziem a dáš tomu maximum, co budeš moct, aby to bylo dobrý. A
jako nebyla jsem z toho nějaká zdrcená úplně, jako jeden den, vím, že to bylo minulý týden, tak mě jako vzalo, když začínal ten open a viděla jsem všude na těch sociálních sítích, jak všichni jdou open a všichni všude ta komunita a já jsem si dělala doma u té televize a říkám si, tak to je paráda, jako všichni jdou open a tak jsem byla taková z toho smutná jeden večer, ale prostě tak to je. Okay. Zem sa nepre... jak moja mama hovorí, že zem sa neprestane točiť, Martina. Schop sa. Takže verím, že sa ti to zahojí a že možno aj dnešný počiatočný tréning ťa naštartuje a uvidíš tam nejaké posuny. Každopádne, čo je tvoja slabina v crossfite? Napríklad, čo vieš, že pekla, tak toto. Určite, úplne ja som proste vím odpoveď a u mňa to sú maslapy, ať už na hrazde nebo na kruzích. Jakoby už je to samozřejmě lepší, než to bylo před třeba rokama nebo tak, ale i tak vždycky, když to vidím, že to mám je, nebo když to je v nějakém workoutu, tak já říkám, tak to je konečná. A nevíš ani jeden? Jo, udělám, na hrazdě udělám, jen, jako když se takhle, když se hecnu, tak ho udělám asi vždycky, když ne třeba technicky úplně hezky, tak vždycky nějak zvládnu, ale na kruzích je to o konstelaci hvězd a o tom, co jsem měla na snídani a jestli venku prší a tak dále, takže na kruzích je to taková jako ruleta ruská. Ako, ja som laik, takže prečo myslíš, že to nejde? Pretože nemáš nejaký, akože však máš gymnastický trošku background alebo niečo pozadie. Přemýšlím, asi to bude samozrejme aj tým, že stejne ako podľa mňa väčšina holek ten vrch tela není tak silný, ako třeba to mají kluci, že proste my holky sme ty, co proste dřepujú, mají rádi ty nohy a tak dál. A pro holku udělat třeba striktní zhyb je proste výzva s tým, co kluci vlezou a udělají jich 50. A tak. To práve. Takže myslím si, že to bude určitě tím slabším vrchem těla, na kterým samozřejmě už pracuji prostě dva, tři roky, jako snažím se hodně. A možná i tím, že z podvědomí se tomu právě vyhýbám. Že vieš, že je to tvoja slabina, ono je to také dvojsečné, lebo ono sa to hovorí, že pracuje na svojich slabinách a tak ďalej, ale potom sa nevenuješ tým silným stránkam, ktoré môžeš rozvíjať a ktoré ti idú, takže ja sa stretávam s takými dvoma tábormi, že tak dokeľu, že čo mám robiť? Ale zase, ja neviem, tak mne nejde nič, takže ja som zlý príklad, hej, ale že ty by si čo robila, že radšej sa sústreďovať a cibriť tie slabiny, alebo zase radšej podporiť tie silné stránky, ktoré človek má to drillovať. Ja si myslím, že asi nejlepší je najít nejaký balans, pretože pokud bychom, teda aspoň ja, pokud bych ja měla v tom gymu pořád jenom ty slabiny, tak podľa mňa by byla strašne demotivovaná a ten trénink by mě nebavil a proč trénuji? Já trénuji, protože mi to baví. A podle mě je dobrý najít tom balans, aby ten trénink vyvíjel i ty slabiny, které třeba nás úplně nemusí bavit, jako třeba mě zrovna ta hrazda nebo kruhy, ale zároveň do toho tréninku si dát i to prostě, na co se ten člověk bude těšit. Čiže ty vlastně aj, čo, dá se povedat, že chrbát je tvoje nejslabší partia, když to tak asi nemáš? Asi jo, záda, ruce, no. Ramena jsou jako na tom? Ramena jako rostou, ale... No dobré, to je dobré. To sa mi ľúbi. Pozrieme v posilke. No lebo treba ukázať, že aj Lucka Minážová má svoje slabiny, hej, že je to síce stroj, ale tiež treba olejovať, ako by som to povedala. Takže nie sme predsa len tie dotýrky z Islandu, aj keď ja už som na Islande bola. A ty si bola? Nebyla bohužiaľ. Bože, a videla som Annie. Bola som v CrossFit Reykjavik, ale strašne som sa hambila, nešla som. Ona bola až za takým priehradkou. Ja som mala tak, mi buchalo srdce, akože no strašne moc. Úplne, že som bola paralyzed. Fangirling. Takže toľko. Takže myslím si, že samozrejme CrossFit je strašne komplexný, strašne špecifický, ale takisto sa mu treba venovať podľa mňa úplne od začiatkov, hĺbkovo. S proste nejakou štruktúrou a hlavne s nejakým dobrým trénerom, nie, že... To každopádne. Proste crossfit nie je o tom, podľa mňa, oprav ma, ak to tak nie je, že prídeš niekde do gymu si zacvičiť vodko. Veľa ľudí to tak má, samozrejme, hej, že chce presne ten pocit, že sa musí spotiť, že potom majú hlavne baby pocit, že niečo spalili kalórie, hej, bola som na tréningu, máš ten super pocit, endorfiny. Ale opäť tam už je tá otázka toho, že či naozaj ti to reálne pomáha, či sa ti pritom nekazí, či sa nenaučíš nejaké zlé techniky a princípy a tak ďalej. Čiže toto je, si myslím, že chyba tých ľudí, že to není chyba crossfitu, ale že je to chyba tých ľudí, ktorí to robia. Takže sorry ľudia. Crossfit není zlý. Crossfit nie je zlý, ale treba k tomu proste pristupovať zodpovedne, tak asi ako ku všetkému. Koľko teraz drepneš? Ty jo, no na zadní dřep, jestli... No kebyže teraz jdeme spolu, hen tam si, ale tak... Aha, podle mě tak 100, 110.
Na přední tak 90 teďka, 25. Čo? Ty vole, mi tam dakávali 45 a ja úplne, že to si sa zbláznil. No dobre, tak toto nepôjde. Dneska nebudem trepovať. Tak, dneska môže trepovať a ja si dám rozpašky, ako vždy. Ale dobre, najobľúbenejšia crossfiterka, máš niekoho takto? Alebo si zanevrela potom, ako si sa dozvedela, že... No. Ne, ja samozrejme mám ráda Sáru Sigmundsdóttir. Bože, áno. Ona je taková milonka a ja ji pořád přeju, aby už vyhrála nebo tak. No. To mám asi nejradši z nich, no. Ona, ale paradoxne vidíš, aký má hlások. No, úplne cute. Že to, už len to, proste som hovorila, nie, ona nie. A vlastne aj môj brat Jakub Bucko mi pokazil moje ideály, že bohužiaľ. Tam je to všude moc očividné, no. Ale teda samozrejme, ty si kapacita nielen crossfitová, ale aj v rámci nutrition. A veľmi sa mi páči, že ako ty komunikuješ, proste YouTube videa a tak ďalej, proste si jedna z mála bab, ktoré si proste po česko-slovensky pustím. A veľmi sa mi páči proste, ako reálne proste hovoríš tým ľuďom, že takto to robiť a prosím, takto to nerobiť. A veľmi sa mi páčilo, či už to video s tými sacharidmi a tak ďalej. Musím povedať, že teraz ja bojujem s 275 gramami sacharidov a musím povedať, fakt mi je to veľa. Mm-hmm. Akože nikdy som si nemyslela, pretože ja som však tiež som jedla veľa, tiež som sa prejedala. Nebolo pre mňa problém zjesť 4000 kalórií za deň, ale toto je iný level. Tak prosím ťa, aký je tvoj level teraz, ako v tomto? Ja teďka momentálne, ja som vlastne byla v diete teďka asi 6 týdnů, ne moc dlouho. A teďka jsem zpátky na udržovačkách a mám 320 za den. Jenom já teda jsem ten typ člověka, co si na tohle to jako určitě nebude stěžovat. Jako mě to nedělá problém. Fakt? Vůbec. Dělalo mi to maličko problém, když jsem měla tu ruku v ortéze, trénovala jsem míň, tak to jsem měla menší apetit určitě, jako člověk má tolik takový videj, ale zároveň, jak už se člověk v tom prostě tak hrozně dlouho pohybuje a přesně ví, co kde hledat a kde najíst hodně sacharidů a tak, tak já si to prostě naházím, to je taková hra, já si to naházím do těch tabulek. To musíme povedat, že naházáš si to hned ráno, alebo skôr večer si naházáš, že čo si zjedla, podle toho uvidíš. Ráno. Jakoby ráno takhle. Já tak asi průběhu toho dne. Já si ráno tam hodím snídaní oběd, což prostě vím, co bude. A potom po obědě, většinou po tréninku, když jsem, tak si tam naházím ten zbytek, na co mám chuť. Naplánuju si potréninkové jídlo a pak nějakou večeři, která je u mě většinou sladká. Může být, je u mě, já mám dvě večere většinou. Ale teda 320 gramů sacharidov, tak to je velmi obdivuhodné. Musím povedat, že ja som zastanca fastingu, ale pochopila som, že v tomto prípade mne to nejde, pretože ja nemôžem, ja by som nedokázala ujesť, kebyže začínam tak, jak som bola zvyknutá o 12. o 1, tak no chance zjesť toľko veľa, čiže teraz papám normálne, že raňajky, blablabla. Ty to máš tiež tak, nie? Ty máš pravidelne rozdelené, alebo neriešiš to nejak? No ja ako, abych řekla pravdu, tak možná to, co ja aplikuju ve svým životě, je taky tak nejaká forma fastingu, ale není to jako, že bych to tak pojmenovávala, protože už jsem tolikrát byla zaškatulkovaná v nějaké výživové sféře, že už jsem se tady tomuto, nebo snažím se tomu co nejvíc vyhýbat, ale taky já stávám teda kolem páté, protože chodím do práce na šestou, takže stávám velice brzo, ale snídám až třeba v 10 nebo takhle. Že já ráno nemám hlad, protože já jím hodně večer, jako fakt dost, že třeba 12-13 kalorií s ním jako večer, takže já ráno nemám hlad. No tak vlastně to fastuješ tým pádom. Jako velmi dobré. Ale nebudeme to samozřejmě klasifikovat, hej, můžeme si na to vytvořit nějaký svůj výraz alebo něco, že ne jedu na výkon, ale jedu na raňajky, ale neskôr. Jedu na pozdní raňajky. Jedu na brunch. To je nějak dost dobré. Může být. To jsem taky, ale... No, je to vlastně taká forma brunchu. Ale přesně to treba povedať, že veľa ľudí sú také mýty, môžeme rozobrať nejaké 2-3. Jedno je, že koľko jedál za deň nemôžeš jesť, že je jedno, či ich zješ 6 alebo 2. Nemá to nejaký vplyv na to, že či priberáš alebo chudneš, keď vieš, koľko ješ. Presne tak. A tak ďalej. Ďalší mýtus je sacharidy večer po 6. Veľmi pekne si to povedala, že sacharid nevie, že je 17.05. Či ako to bolo. Čiže ty bombíš sacharidy aj večer, hej? Jo, hlavne. Hlavne. A prečo? Vysvetlíme teda poslucháčom, že prečo večer, napríklad, že či to má nejaký benefit v rámci, ja neviem, spánku, alebo
Já asi tohleto úplně nevnímám jako nějak, jakoby, jak to říct, že bych si myslela, že to je večer lepší kvůli, já nevím, regeneraci nebo spánku nebo něčemu takovému, ale u mě to je spíš jako psychicky, že mě to pomáhá prostě, já přes den většinou jsem hodně zaneprázněná, mám toho dost a nemám na to jídlo úplně pomyšlení, nebo já mám jídlo ráda, takže jenom to snídení se těším, ale stačí mi menší jídlo a večer prostě u mě přichází spíš takový ten rituál, že mám ten klid a prostě udělám si dobrý jídlo, na to, na co mám chuť, sednu si k tomu, vychutnám si to, já jsem se naučila jíst jako dlouho, že třeba večerím 30-40 minut a je to takový můj jako rituál, takový můj čas, no, čas pro mě. Ok, jasné, jakože ty máš byť priorita sama sebe, takže akože môžeme, že fuck the others za nejaké veci a benefits, ale samozrejme, že to jedlo by malo byť v prvom rade palivo a to si asi vedomá aj ty, jo, že po tých všetkých veciach, ale to musím povedať, že to povieme v špeciáli s Ľudskou v ďalšej časti, také kratšie, kde sa budeme venovať poruche príjmu potravy, a ktorý sme si prešli obidve, musím povedať. A je to pre mňa taký paradox, že sa tu stretávam vlastne s ľuďmi, ktorí každý jeden má za sebou proste nejaký bad story, a ono sa to tak hovorí, že nejaký úspešný, nenájdeš úspešného človeka, ktorý za sebou niečo takéto nemá. A je sranda, že proste tak to je, že ja to tak vnímam, a že fakt tí ľudia, ktorí, či je to moderátor, či je to spevák, či si to typ, či je to športovec, tak každý to takto má. Kedy nastala taká tá zmena k tomu, že si povedala, ok, idem proste sa venovať sebe, idem sa upratať, idem proste robiť veci right? Asi to bude ten crossfit, abych řekla pravdu. Mm-hmm. To bylo to, co prostě mně přijde, že mě to dalo v té době dokupy. Mm-hmm. Že mi to pomohlo ujasnit si priority a i třeba v rámci toho zdraví nebo nějaké právě poruchy příjmu potravy, že jsem chtěla být lepší, chtěla jsem být rychlejší, chtěla jsem být silnější a začala jsem si o tom zjišťovat víc a zjistila jsem, že pokud nebudu jíst a nebudu prostě dobře fungovat, tak se to nestane. Mm-hmm. A že ty sacharidy třeba potřebuju pro svoje tělo, protože já jsem rok a půl a teď jako přísahám, že rok a půl já jsem do sebe nedostala gram cukru. Jako vůbec. Takže jsi byla v ketoze? No, jako mega. Já jsem jela... Má svoje papíriky? Ne, to ne. Já jsem jela paleo rok a půl, ale striktně. Program Whole 30, jestli znáš, tak já jsem ho jela... Whole year. No, rok a půl v kuse. Okay. Masakra. Tři jídla denně, absolutně žádný cukr, já jsem z toho měla největší fobii, pro mě vločky byly ten důvod, proč jsem někdy v životě měla kilo navíc. A já jsem snědla balíček ořechů easy, ale nedala bych si ovesnou kaši třeba. Takže jako pro mě ten crossfit byl to, co mě tady z toho všeho dostalo, když jsem zjistila, že sacharidy potřebuju a že proč bych já nemohla si dát horalku, když ju tady jí holka a vypadá dobře a dá si ho po tréninku, tak si můžu dát. Protože... Taky si můžu dát horálku. No, spíš jsem si jako začala. A dám si ji. Chápem, jasné. Začala jsem si o tom víc zjišťovat a samozřejmě znalosti určitě. Mm-hmm. To je taky je strašně důležitý a klíčový pro to, kam jsem se dostala. Dobré, ale třeba zase povedať, že treba hľadať tie informácie. Dobre, a je dosť ťažké akože vyselektovať v dnešnej dobe, kde ty nasávaš alebo hľadaš tie informácie. Že myslím, ideš iba po štúdiách, alebo no, kde? Jako když už tak se hodně dívám se na studie nebo případně články o fitness a často mají pod sebou nějaký třeba odkazy a tak se koukám na to, odkud vlastně čerpali informace, a dělala jsem si kurz výživového poradce, abych měla prostě nějaký science-based znalosti a tak nějak se snažím, no. Okay. Ale samozřejmě často si přečtu aj něco, co sama moc dobře vím, že není pravda. A jenom mě zajímá, co ty lidi si říkají a kolik třeba lidí jako fakt tomu potom věří a jak se kolem toho budou ty komunity a... Ale ty nejsi taky ten, nepovedal by som, že agresor, ktorý by potreboval si dokazovat svoju pravdu, alebo je niečo, že keď uvidíš vyslovene nejakú blbosť, tak snažíš sa nejako oponovať, že proste halo? Rozhodne to neberu nic agresívne. A ani nejak, jako, že bych niekoho urážela kvôli niečemu, že si nieco myslí, to absolútne. Ja zastávam ten názor, že ať každý dělá to, co mu vyhovuje, a každý... Ja si třeba myslím, že každý, ať už se kvôli stravuje, cvičí, tak dělá to, co si myslí, že je pro něho nejlepší. V tom daném okamžiku. A úplně stejně jako já jsem si myslela, že když nebudu jíst ovesné vločky, že to je pro mě to nejlepší. A sama jsem si tím prošla, tak
v životě by mě nenapadlo říkat někomu, že ty jsi úplně blbý, že nejsi sachar, ty jsi normální. V životě by mě to nenapadlo, protože já jsem byla úplně stejná. A v té době jsem si myslela, že to je pro mě nejlepší. Ten člověk třeba na to přijde, třeba na to nepřijde nikdy. Ale je to jeho, já tady nejsem od toho, abych mu nadávala. To jsem nějaký bůh, nebo co? Tak pro některý bůh. Víš, jak to myslím? Jasné. Že kolikrát vlastně nerozumím takovým těm útočným, ona často i na Instagramu to vydám, takový ty útočný, i když mají pravdu, prostě. Mm-hmm. A jsou to lidi a prostě stránky a prostě hrozně moc potkávám, že jsou velice útoční na to, že někdo něco dělá špatně. Hej, a to len stačí možno, keď má niekto iný názor. Áno, áno. A už to tam možno nejako ego nezvláda, alebo neviem, ako to je. Každopádne je to podľa mňa minúta energia, ktorú môžeš vložiť presne napríklad do vzpierania, alebo tak. Takže ja som rada, že to takto máš a presne každý, keď si to prejde tým a vyskúša si to na sebe a potom o tom hovorí, tak proste tam není o čom. Každý si myslím, že ak to nerobíš s nejakým zlým úmyslom, tak proste prečo nie? Rob to. Takže však o tomto sa pobavíme v tej kratšej časti, budem veľmi rada. Ale čo mňa ešte zaujíma, pretože ja samozrejme sledujem ťa, takže viem, že máš priateľa. A strašne sa mi páčite, pretože je to z vás úplne tak cítiť a je to proste také pekné a asi také, aké by to malo byť. A už ste spolu asi niekoľko rokov, nie? No, teďka v letě to budú 2 roky. Takže není to jako nějak jako šílení dlouhý vztah. 2, to je také pekné. No. Jako nejsme spolu stále tak strašně dlouho. A my s Kamalinou jsme vlastně teraz budeme 2 roky. A to já jsem poslouchala váš podcast a myslím si, že tam máme velice podobný. Ano, jako... Vy jste se zoznámili těž cez Instagram? Fakt? No tak povedz, jak to bylo? Ty jsi byla iniciátor? Já vlastně ani nevím, jak jsme na sebe narazili. Já jsem někde jsem ho viděla, ale nějaký fotce myslím, a tak si říkám, hezký kluk, tak jsem mu dala jako sledování a on mě sledoval zpátky a to bylo už třeba před víc než 2 rokama, si myslím. A nějak jsme žili pořád, ale jsme se sledovali na Instagramu a času jsem se podívala, jsem mu lajkla fotku, on mě lajkl fotku, jsme si odpověděli třeba na storyčka, je takový nějakým smajlíkem nebo něco. A pak vlastně to bylo před těma 2 rokama na jaře, tak on něco dával na Instagram, protože vlastně on pracoval v té době v Brně, ale není z Brna. A dával na Instagram, že se mu nechce do Brna, tak jsem mu psala, teď Brně je přece hezky. No a on toho využil a řekl tak jako, že by si pevně jde na zmrzlinu, tak... Zmrzlina byla ten icebreaker. Ano, čem říká, že mě mluvil na zmrzlinu. Ale takže, zase ty jsi byla ten iniciátor, tím pádom? Jakoby ano. Uh-huh. Já si doteď si pamatuju úplně tu cestu, když jsem seděla v tom autě. My jsme byli domluvení, že půjdeme, že půjdeme na tu zmrzlinu a že se mu ozvu, když budu mít čas, protože jsem v té době trénovala dvoufázově, měla jsem toho strašně moc. A seděla jsem v tom autě a říkám si, napiš mu, prostě máš dneska volný odpoledne, napiš mu. A úplně to ve mě tak bojovalo, takový to, nedělej, nebudeš dolízat a tak. A pak si říkám, fakt si úplně pamatuju, jak jsem seděla v tom autě a říkám si, kurňa, co máš ztratit? No tak si nějaký kluk, který tě stejně vůbec nezná, nemáte společný známý, řekne, že jsi blbá, že dolízáš, no tak co. Tak to prostě zkus, třeba to bude super, anebo třeba taky ne. A vím, že to byl takový pro mě odvážný krok v té době, že jsem prostě mu napsala, jestli dneska teda na tu zmrzlinu půjdem, a on napsal, že má volné odpoledne, že jo, a tak na to vzpomínám strašně, jakože úplně na ten moment, když jsem v tom autě fakt řekla, tak mu napiš. Nice. A nelituju toho. A fakt úplně mi to přijde taková ukázka toho, že prostě bychom se neměli ničeho bát, protože nikdy nevíte, co nám to přinese. Přesně třeba. Tak, neopýtaš se, nemáš, no, neopýtaš se, nevíš. Přesně tak. No dobré, jak ta zmrzlina dopadla, alebo jako to ten den dopadl? My jsme byli spolu celkem jako chvíli, hodinku a půl a bylo to fajn, pokecali jsme si a řekli jsme si, že se zase třeba někdy uvidíme a... Pak jsme šli do kina, pak jsme šli na brusle a my jsme měli takový ten typický začátek. Taky klasický, jako, hej. Nebylo to nic rychlého určitě. A... Tak je to. Ale zase tak asi to tak je prirodzené a samozřejmě většina lidí to tak má. A v dnešní době si myslím, že netrvá má nějaké pravidla, že či rychle a pomaly, ale prostě hlavně treba byť otvorený a že se na tom pobavit. Že... Tak jak ja s Kavalierom, my jsme boli akože rychlejší. Až mi zabehlo. Ale my jsme si to na rovinu povedali, že jasný. Prostě akože... No je důležité, aby to bylo příjemné samozřejmě obou stranám, aby ani jedna do ničeho nebyla tlačená, ale prostě tak, samozřejmě tak. Je to... No a kedy jsi si tak uvedomila prvýkrát, že asi sa mi tento Adam dostal pod kožu? Tyjo, takhle přesný okamžik? Lebo ja som to mala napríklad, keď prvýkrát mi začal chýbať. Aha. Že vtedy som si tak uvedomila, tiež som sedela v taxíku, inak tie autá sú čarovné. A si hovorím, že to pekla.
Tak už toto ma ona nejako zmotal. Takže pre mňa toto bolo také, že samozrejme nedá sa definovať, že kedy sa zalúbíš, alebo kedy je to ono, alebo že či to je iba zamilovanosť, alebo pobláznenie, alebo chtíč, ale že nebol taký moment, kedy si si povedala, že Ja si ako pamatuju jeden moment, kdy jsme byli, já jsem v té době žila v Praze na Vánoce. Na léto, byla jsem na 3 měsíce v Praze a on tam za mnou jezdil. Jako jezdil za mnou 2 hodiny, nebo přes skoro 2 hodiny z domu. A to vím, že on právě za mnou přijel a seděli jsme tam, už byl večer a dívali jsme se na Žižkovskou věž a byl večer a tak to bylo taky hezký, jak si pamatuju, jsme přijatelé věžce a říkám, tak tady ten kluk tady za mnou přijel, teďka o 11 večer ještě pojede zpátky další 2 hodiny, jenom aby mě viděla a to si pamatuju ten okamžik určitě, jako jsem si tak uvědomila, že tohle to asi už nebude jen tak jako půjdem spolu na randičko. Protože to je také pekné, ale a treba povedať, že teraz už spolu býváte? Jo, my jsme vlastně už dokonce před půl rokem, 3/4 rokem společně kupovali byt. Takže my už tam máme. My už tam máme závazek. Takhle, brali jsme si spolu hypotéku, takhle. Ja, môže byť, no dobré, dobré. A vnímaš nejakú tú zmenu, že dobre, je samozrejme iné, keď sa vidíte 3x do týždňa na 3 hodiny a keď proste spolu žijete a proste budujete si domov. A či sa nejako zmenil ten vzťah, že či k lepšiemu, horšiemu? Samozřejmě se tam objeví takový ty základní úplně blbosti, problémečky, jakože nikdo něco nevypral, neuklidil a tak dál. Ale my jsme spolu teda jako bydleli už celkem po krátké chvíli, že vlastně my jsme spolu byli asi od nějakého jara, června, cca, a asi už v prosinci jsme spolu bydleli vlastně v podnájmu, takže my už vlastně spolu bydlíme rok a půl, už celkem dlouho, takže zase taková změna nastěhovat si do vlastního to nebyla. Hlavně, jako, já musím teda říct, já nechci, aby tohle to znělo, jako, že si to poslouchat, že už mu budu tak moc lichotit, ale on je člověk, se kterým je strašně jednoduchý žít, protože on je hrozně v pohodě a takový jako kliděs, že on se nad ničím nerozčiluje a pro něho není nic problém a všechno se dá vyřešit v klidu, což mě hodně naučil i on, jako, já jsem byla vždycky taková velice temperamentní a když se něco dělo, tak jsem hnedka stresovala a hnedka jsem se kvůli všemu rozčilovala a hodně mě změnil ten vztah tady v tomhletom, že mě naučil prostě všechno řešit v klidu, takže i ten život té dvě domácnosti je samozřejmě mnohem jednodušší. Mm-hmm. Však já jsem viděla to video, kde si mu pomáhala při té skrini, keď nedošáhl. To bylo super, to bylo super. Myslím si, že aj Honza to dával někde na Maslen Fitness, toto video, to bylo super. Ale tak treba povedať, že aj on je športovec, čiže v rámci tohto si tiež asi rozumiete, že máte tam nějakou disciplínu, nějaké společné zájmy. Ty si hovorila presne, že chodíte víkend na hory, alebo kde, takže a myslíš si, že toto je tiež také, lebo sa hovorí, že tak musíš mať s ním veľa spoločného, alebo potom, že protiklady sa priťahujú. Podle mě opět zase ten balans, to slovo je takový univerzální, ho budu používat na všechno. Ale mně to přijde strašně super, že má i vlastní zájmy, ale zároveň, že vlastně ty zájmy jsou tak nějak společný, že můžeme jet spolu o víkendu na hory, na běžky, jo, že ani jeden z nás není ten pecival, co by, mně se nechce, že jsme akční, že oba radši budeme něco dělat o víkendu, než prostě si každý víkend válet, i když někdy se samozřejmě válíme, to vůbec neříkám. Ale zároveň, já si prostě nedokážu představit, že bych měla doma kluka, který by na mě tam pořád čekal a byl by tak kdy přijdeš, jako zase na tréninku a super a toto bych já nemala, jako pár takových stavů jsem měla a nikdy to nebylo k dobré věci prostě. Tak treba povedať, že aj my sa bálime. Je dobre sa bálet, ale je dobre byť aj akčný, hej? Že presne tak, že máš 4 víkendy do mesiaca, dobre, počítam, tak spraviť si, že 2 akčné, 2 valici a je to v pohode. No dobre, a keď sa bálate, respektíve ja som s Adelou aj preberala, to je vždy sa každého pýtam na spánkový rituál, že ako to máte, pretože tam sa podľa mňa tie páry tiež tak rozchádzajú, pretože jeden chodí spať skorej, jeden neskôr, jeden stáva skorej, jeden spí nahý, druhému to vadí. Ďalšie otvára okno, tomu je teplo. Takže ako to máte vy, že... No, z začátku jsme trošku bojovali, abych řekla pravdu, protože Adam už strašně dlouho chodí do práce velice brzo, ještě on v práci je už o 17:30 nebo takhle, že on stává třeba před 17:00 a já jsem dřív, ještě když jsem chodila do minulé práce, tak jsem vstávala třeba až tak jako 6:30, protože jsem chodila ráno trénovat, takže až se otevřelo fitku, jsem šla trénovat, takže on chtěl chodit spát brzo v 9 a já ještě pojďte, že pustit seriál, tak on teda jo, tak on byl ráno unavený, pak byl na mě naštvaný, že jako mě unavený a tak dál.
Ale teďka jsme ve fázi, kdy vlastně já už taky vstávám takhle, já jsem se tak nějak, ten život nás tam tak dovedl, že taky jsem začala chodit do práce velice brzo a my chodíme spát brzo, my jsme, když já nás jako nazývám důchodci, my jsme docela dost důchodci, my chodíme do postele většinou před 9:00 už. Fakt? Mm-hmm. Akože no. S notebookom, alebo vyslovene, že to postele? My si povídáme, my si hodně povídáme, takže kolikrát půl hodiny, hodinu, my jsme schopni si ještě večer povídat, protože si vyprávíme, co dělal přes den, všechny naše myšlenky a tak dál. Takže my chodíme si lehnout brzo, chodíme, ale jako většinou už třeba o 10:30 spíme a vstáváme kolem té 5:00, no. Tak ale zase to nie je zlé. Či teba zastihnúť online o 10:00, to je nereálne asi, že to už moc ťažká noc. Moc sa to nedie. Musím povedať, že aj my to máme podobne. A aj keď Honza stáva skore, on už o 5:30 je na šteglený a ja proste potrebujem aspoň do 7:00 alebo do 7:30, že prosím. Takže tiež treba nájsť presne nejaký ten balans toho. A zase je to o tom, že si poviete, hej, že nej si nejaký ofučaný alebo vzdutý, že teda akože halo, ale myslím si, že takto to máte, že vnímaš to aj ty tak, že tá komunikácia s ním už od začiatku je iná ako tie predošlé vzťahy, či jo? Určite. Mne príde, že možná i vlastne mnou to bude, že když už som tady tento vztah začínala, takže už som byla dospělejší a tak nejak som sa nebála niektoré veci říct proste upřímne a nahlas, že dřív to bolo takový, to mám mu to říct, nemám mu to říct, a teďka tady do toho vztahu som šla od začátku podľa mňa s tým, že proste když niečo bude štvát nebo když niečo bude vadit, tak to proste řeknu a to je podľa mňa základ, ale ja som si to uvedomila až tady a... A i vlastně on je ke mně upřímný, já jsem k němu upřímná a řekneme si všechno upřímně, co nám vadí a nevadí a jak to chceme, a tak to má být. No. Dobré, a keď príde na nějakou hádku alebo tak, že vyslovene hádku, tak to je ten, ktorý príde samojkať, ale kto je ten, ktorý je akože dominant? U nás toto je, ako, je asi na střídačku. Já jsem většinou ta, co se rozčiluje a co zvyšuje hlas. A dám je taky šklid, asi jako fakt, že jo, až kolikrát je tak klidný, že mě to ještě víc naštve. Jako, já jsem ta, co většinou se rozohní, ale asi je to tak jako na střídačku ten dopak přijde. A u nás to ani není tak, že by vlastně někdo odcházel. My se snažíme většinou to všecko si hnedka vyříkat. Jako občas se stane, že prostě odejdu radši, protože já zase vím, že kdybych zůstala, takže třeba řeknu něco, čeho bych mohla litovat, tak radši odejdu, ale potom se uklidním a prostě přijdu, anebo on přijde a to je tak jako asi na střídačku podle mě. Já si myslím, že čím jsme starší, tak tým sa nám nechce na to nejako strácať energiu, nie? Že ja som unavená z toho, že ja že tú prvotnú nejakú emóciu nejak nezastavíš, ale potom si povieš, že bože, to sa mi nechce riešiť, že láska, prepáč, že neriečme to. Presne. Že ja si vždycky řeknu v duchu, ako chci dnešní den tráviť takhle a pak samozrejme, že nechci. Chci na dnešní den spomínať, ako, že to bol dobrý den a dělali sme toto, nebo chci spomínať na to, že ja som vlátej zrovna na to v ložnici a bola sem naštvaná. Ne. Tak sa vždy snažím přemýšlet. Máme to aj my tak podobne a paradoxne, ale veľa ľudí to tak nemá, že ja to úplne vnímam, že my naozaj s Honzom, akože keď pozeráme aj tie vzťahy okolo nás, tak nie je z toho tak smutno, že preto ja som rada, že aj vy ste takí, že vidím to reálno, že sa to dá, že proste ľudia vedia mať pekný vzťah a dá sa to mať reálne niečo, pretože veľa ľudí si mýli city s pocitmi, si myslím, že to je taká ten problém dnešnej doby, že dokáže sa zalúbiť trikrát do mesiaca a ja si tak hovorím, že nie, nevieš, proste len si mýliš city s pocitmi. Presne tak. Takže ja som veľmi rada, že to takto máte a že to aj ukazujete na vonok, pretože to je to pekné. Mm-hmm. A myslím si, že aj tí ľudia, ktorí teba sledujú, tak... ťa vnímajú nielen ako športovca, ale proste presne takto, že si proste reálna a máš Adama a proste šerujete tú lásku a tie reálne veci zo života, hej, že keď nedočiahne na tú skriňu alebo tak. Takže mne sa toto veľmi páči. A kebyže máš tak zhrnúť, že nejaké tri veci, ktorými sa ty riadiš v živote, a môže to zasahovať do všetkých oblastí, hej, že ktoré sú také proste tri, kebyže máš na papierik napísať, posledné nejaké tri veci, ktoré proste teba vystihujú a tvoj život a čím sa riadiš, tak čo by to bolo? Ja bych asi chtěla ako první říct vděčnost, pretože to je niečo, na čem ja hodne som pracovala jako v minulosti, že ne vždycky jsem si uvědomovala věci, co mám a tak dál. Takže vděčnost určitě. Snažím se pořád si sugerovávat vlastně, za co můžu být vděčná a podle mě to je i ten důvod, proč jsem opravdu pozitivní člověk. Protože prostě každý ráno si uvědomím, za co jsem vděčná a potom ten den se startuje úplně jinak. Trpělivost.
Že já jsem dřív byla ten člověk, co chtěl všechno mít hned, ať už ve sportu, v práci, úplně, úplně všude. Takže ta trpělivost je něco taky, na čem jsem musela pracovat. A přemýšlím, co by bylo to třetí. Spokojenost a ať už to, že si prostě dá člověk něco dobrýho na jídlo, to, že si prostě užívá života, jaký je a nemá na sebe až jako moc velký požadavky neustále. Mm-hmm. Užívat si okamžiku. Asi tak bych to možná nazvala. To si pekne povedala. Pretože ľudia veľakrát sa zbytočne žijú v minulosti, rýpú sa v nej. A to by aj nebol problém, keby proste mysleli na to pekné, ale my tak nejak podvedome sa stále sústredíme na to zlé. Alebo potom strašne moc riešime do budúcnosti a čo budem a keď budem o pol roka a koľko musím teraz zdvihnúť a bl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 
si to uvedomiť. Kedy sa u teba toto zmenilo? Že kedy si ty povedala, alebo však nezobudíš sa jedno ráno, že tak teraz idem si Lucia uvedomiť, že som vďačná. A že musel tam byť nejaká príčina toho, že si povedala, že nebola si kedysi vďačná, že si si nevážila. Možná jsem si to jenom prostě neuvědomovala, tady tyhle ty věci, že já jsem prostě začala ráno, ježiši, já dneska musím do školy, já dneska musím tohle, dneska bude tady tohle, ten mě bude zkoušet a tak dál. A možná to je ale podle mě jako vývin, že to nebylo ze dne na den, že bych se začala budit happy a všecko úplně v pohodě. Upřímně nevím, jestli bych jako nazvala tím to nějaký den, nebo měsíc, nebo období, nebo příčinu. Myslíš, že za to můžu aj například nějaké ľudia, kteří se objevili v tvém životě a že tě nějak ovplyvnili, že víš, ty ľudia se mění a ovplyvňují tě samozřejmě, že či to byl nějaký vstup možná nějakých nových lidí, alebo přesně, já nevím, tak rozfit komunita, alebo prostě někdo. Alebo většinou se to robí tak, že vidíš nějaké příběhy iných ľudí, ktorí sú na tom oveľa, oveľa horšie a že potrebuješ bohužiaľ veľakrát takéto nejaké reálne, možno aj horšie prípady k tomu, aby si človek uvedomil, že wow, že ja sa mám jak dobre. Ja vlastne ani neviem, či bych tam v tom videla vliv nejakého jako externího okolí úplne nejak moc, jako cizích lidí. Samozrejme utváří mě rodina, utváří mě události, ale všechno spíš tak, co se dělo nejak jako v mým životě. A samozřejmě, jako co jsem udělala, a i to, že jsem změnila lidi, se kterýma se vídám, nebo jsem se vídala. Určitě, jo, jako hospody, já jsem tam taky byla všude, chodili jsme do hospod a vídala jsem se s lidmi, kteří třeba nefandili tomu, co dělám a měli na mě poznámky a ukáž, ty máš větší biceps než já a teďka jenom zvedáš a to si s náma nedáš toho panáka a tak dále samozřejmě. A i to, že jsem prostě přestala se vídat s lidmi, kteří mě neakceptovali takovou, jaká jsem a s tím, co mě baví, tak to taky určitě podle mě udělala obrovskou změnu. Začala jsem se obklopovat lidma, kteří mají třeba podobné koníčky, podobné zájmy, podobné názory. Lidi, se kterými, když se vídám, tak odcházím ještě nabitější pozitivní energii. Prostě ty jsou samozřejmě lidi, kteří nás vysávají a to podle mě nechceme ve svém životě mít. Treba se to naučit samozřejmě eliminovat. Není to lehké, třeba povedat, někdy to aj bolí, pokud naozaj zjistí, že paradoxne ten toxický človek je fakt ti blízky a proste bohužiaľ, myslím si, že každý to má v živote, že to asi musel urobiť, ale presne ak si povedala, že ti hovorili, že máš veľké bicepsy a tak, mňa prosím pekne volali švarci pretože však ako Schwarzenegger, hej, tiež som ako pracujem na tých ramenách. Ale to chcem len povedať takto na záver, že sa mi páči tá myšlienka, že silná žena tiež môže znamenať krásna žena a tak by to mali vnímať proste baby, ktoré možno sa boja liftovať, boja sa proste dvíhať ťažké váhy a že nie je, neznamená to, že som drsná crossfiterka, tak neznamená, že nie som proste úžasná žena, ktorá ti urobí úžasné lázanie. Takže veľmi sa mi páči tento duch, ktorý toto celé má. Myslím si, že aj ty spolupracuješ práve s takými značkami, ktoré toto podporujú. Takže určite. Red Bull to mal, či kto to mal? Red Bull mal, myslím, tiež takéto niečo, že silná žena. Takže ja strašne tomuto fandím a toto podporujem. To vôbec nie je náhoda, že si sem volám presne takéto ženy, ale samozrejme volám si sem ľudí, ktorí mňa zaujímajú a inšpirujú ma a proste veľmi si cením, že si vôbec nájdu čas a venujú mi tú hodinku a pol. A strašne som rada, že vlastne vďaka tomuto aj teba môžu ľudia spoznať trošku inak, pretože jasne, ty si urobila milión rozhovorov a tak ďalej, ale ja sa vždy aj tak opýtam niečo, čo sa nikto neopýtal, takže mám pripravené ešte také pár otázočiek, ale akože nie sú nejaké strašné. Hneď prvá,
Keby si sa mala vybrať, že do konca života by si už nikdy nemala piť kávu alebo mať sex. Musíš odpovedať. Máš čas na rozmyslenie. Je tak to ten jeho, či sú fino, ale tak asi bych jako nepila kávu, pretože ja chcem mít deti. Takže, nebo chcem mít rodinu a tak dále, takže... Hej, dobre. Bez kávy bych to asi zvládla. Veľmi dobrá odpoveď, chváľam ťa. A najobľúbenejšie jedlo? Obecná kaša z proteínu. Tak, paradoxne ja to, čo som nejedla 2 roky, že? Mm-hmm. Tak teraz si z toho, môže to aj tým? Ja si myslím, že jo, že možná to bude v mé hlavě, to som si dlho odepírala, tak ak tomu mám takový pekný vztah, takže... Mm-hmm. Môže byť. A knižku čítaš teraz nejakú, alebo máš nejaký line-up? Ja čtu knižky, ale jakoby spíš v rámci nejakého seberozvoje a tak dál. Teďka čtu vlastně zrovna od Kevina Harta, co mi doporučil tvůj bratr, takže teďka to čtu tak. Ale jakoby nečtu knížky, nějaký romány nebo takhle. I když taky bych do budoucna chtěla něco takového číst. Bože, já hlavně, že tu mám strašně veľa knížek, ale nedostávám se k tomu. A posledná, velmi, velmi zákerná otázka. Počúvaš nějaké podcasty? Ano, poslouchám podcasty. Ano? Poslouchám podcasty opravdu dlouho, třeba 2 roky. Takže poslouchám tebe, jsem velice ráda. Jsem velice ráda, že tady máme na scéně už aj něco v našem jazyce, nebo ve slovenském jazyce. Ľubo zvučno. Přesně tak. Ale už poslouchám dlouho nějaký aj anglický podcasty, ale spíš v rámci tréninku a výživy. Uh-huh. Můžeš, které máš 2 favorite, klidně daj aj ty zahraničné. Iraqi Nutrition, to je hodně tako science-based. A abych nedávala jenom výživu a trénink, tak poslouchám třeba Sarah Zdy. Pokud znáš, tak to je takový jako spíš... Taky chill, taky hej. Přesně, tak to mám na cesty. Asi tak bych že většinou to počúváš, když jdeš do gymu, alebo kedy si najdeš čas na... Kedy pre tebe je super čas na podcast? Já poslouchám ráno podcasty. V těch 5 ráno nebo 5:30, když se dám do auta a jdu do práce, tak já jezdím do práce 25 minut asi, což obvykle bývá díl nebo půl dílu. Takže poslouchám ráno a potom, když cestuju z gymu a tak dále, v autě využívám ten čas. Ok, super. Tak já jsem ráda, že to takto hovoríš, pretože to objasňujem ľuďom skoro každý deň a ja som samozrejme rada, že sa pýtajú, ale treba povedať naozaj, že tie podcasty sú efektívne, sú super, môžete pri tom robiť strašne veľa iných vecí, pokiaľ to dokážete, inak ja mám s tým trošku problém, hej, že keď mám niečo robiť, napríklad vysávať, tak niekedy sa pozabudnem a nepočúvam to. Aha. Ale zase môžete si cibriť tie zmysly, takže aj na to je to good. Každopádne ďakujem ti veľmi pekne, Luci, že si si takto našla čas, že sme prebrali. Ty máš strašne také široké spektrum a mohli by sme tu hovoriť aj 3 hodiny, ale nemôžeme. Tak dúfam, že sme zabedli do všetkého takého podstatného. Ja som sa dozvedela to, čo som potrebovala, takže ja som veľmi happy a verím, že sa to bude páčiť aj vám. Každopádne na Lucku sa môžete tešiť už v marci na tento diel, keď ho zeditujem ja s mojim tímom, to znamená ja. Strihač Bucková, editor Bucková, grafik. A ešte si s Luckou strihneme takú kratučku časť, kde rozoberieme tú poruchu príjmu potravy, pretože je to veľmi high demand topic. Jak to zase preložím? Vysoce. Áno, je to veľmi atraktívna téma, ktorá sa týka veľa z vás, takže verím, že vám tam objasníme nejaké veci. No a my sa budeme počuť zase v nedeľu, ak si ma zapnete, alebo budúci týždeň v stredu, kde vám nepoviem, koho čakať, pretože ja mám rada také tajomno a také to šteklenie v žišku, ako by povedali bratia Češi, takže sa nechajte prekvapiť. Ďakujem ešte raz, Luci, a pekný deň. Čau. Takže to bolo ono, moji friends. Verím, že Lucka potvrdila svoje kvality. Trošku vám približila ten svet športu, ten svet crossfitu, že naozaj sa netreba báť ťažkých váh, že naozaj silné ženy môžu byť aj krásne ženy. No a tú krásu fakt môžete vyskúšať aj s tou Sagradou Naturou. A samozrejme, ja viem, že najkrajšia je tá vnútorná krása, ako sa hovorí, že keď je vnútri krása. Ale samozrejme, my sme profesionáli, takže naozaj, ak máte záujem, čeknite e-shop a stránku sagradanatura.sk alebo sagrada-natura.cz. Ak sa vám tam niečo bude páčiť a naozaj ten arganový olej dáte mu šancu, tak využite Bucatox alebo Bucatox.cz kód a budete mať tu 15% zľavu. Treba povedať, že ten arganový olej nie je len pre ženy, ale apelujem na všetkých pánov tam vonku. Vy takisto nebudete na veky mladí a myslím si, že nie je nič viac sexy ako muž, ktorý sa o seba stará, vie variť a každý deň vám napríklad kúpi čokoládu, povie, ako vás má rád. Takže táto deadly combination
myslím si, že by mala prevládať vo svete. No a pokiaľ sa to podarí aj tým, že sa o seba budete starať vďaka takejto biokozmetike a arganovom oleju, prečo nie? Takže akože, teraz ma napadlo, že skúsime to, že prvý chlap, ktorý si fakt objedná ten arganový olej a zadá ten kód, lebo oni to uvidia, samozrejme budú mať štatistiky, tak pre neho pripravím nejaký špeciálny buca balíček, že naozaj si pán a veľmi si to cením. Takže chalani, toto je aj výzva pre vás. Viem, že vás tu mám minoritu, ale o to viac si vás cením. Každopádne ďakujem, že ste sa dopočúvali až sem. Budúci týždeň vás bude čakať druhá časť s Ľudskou, takže naozaj tieto diely si veľmi užívam, verím, že aj vy. Či už ma počúvate na YouTube, na Soundcloude, na iTunes. Znovu musím pripomenúť, že ďakujem za šerovanie, pretože to šerovanie je pre mňa kľúčové, je to veľmi dôležité, aby sa to dostávalo medzi viacej ľudí. Takisto tie hodnotenia na Apple Podcast, keď máte iPhony, veľmi, veľmi mi to pomôže. Či už dáte hviezdičky, alebo tam aj napíšete, že buca, prosím ťa, nehovor stále, každopádne a musím a blá, alebo nejaká príjemná recenzia. Takže nechám to všetko na vás, ďakujem veľmi pekne a počujeme sa čoskoro. Here I am, girl, talking to myself again.